Vítám vás tady u dalšího videa, půlnočního videa, které se týká scientologie. Jak už možná víte, začínáme naše půlnoční video o scientologii vždycky brčkem, protože Hubbard tvrdil, že když jste zhulený, nemůže na vás působit dianetická metoda, tudíž abyste nebyli zmanipulováni, tak se radši vždycky zhulte. My jdeme dneska dál v této úžasné knize, o které jsem vám už minule vyprávěl. Je to Historie člověka, ve které Hubbard vysvětluje něco, co nazývá Antediluvian Technology, neboli předpotopních technologií. Jo. On těm nemyslí předpotopní, jakože je stará a trapná. On těm myslí předpotopní, ani to těm nemyslí jako ve smyslu biblickým jenom. Ačkoliv na to naráží. Protože se vychází z takových těch různých z těch okultních, ezoterických prvků, kde byl s kraulem a dalšíma spřažen a přemýšlel vlastně nad jako třeba Enochovo město a všechny ty události před potopou biblickou jsou pro ně jako symbolem nějaké dávné a vyspělejší civilizace. Ale on tím spíš možná i myslí Atlantidu, o který jsem vám vyprávěl, jestli si pamatujete díl o čem pak to byl, o psychiatrii. Tak tam vlastně bylo vysvětleno, že Atlantida podle scientologů existovala a byla zničena právě psychiatrii. No, my jdeme dál teda v této knížce. A tato kniha vysvětluje podle Hubbarda to, čím vším jsme ovlivňováni. Jenom pro základ, pokud si nepamatujete minulý díl, tak vám řeknu, že podle Hubbarda nás ovlivňuje několik různých věcí. Za prvý, naše vlastní zkušenosti jako nějaké věčné duše, která se nazývá tetan. Ta duše samozřejmě zažívá v různých životech různé věci. A to si nesete nějakým způsobem sebou. Zároveň si ale nesete třeba, každý z vás, nějakou genetickou linii. Já mám nějaký genetický tělo a v něm jsou nějaké vzpomínky. A to se dá taky podle Hubbarda auditovat. Ale ještě navíc, kdykoliv já jsem byl reinkarnovaný v minulém životě, v nějakém těle, tak ho vlastně taky toho ducha mého ovlivňovala nějaká genetická linie, která přenesla některé z těch svých zkušeností na mě. A vzhledem k tomu, že Hubbard tvrdí, že se nám děly věci i v jiných galaxiích, tak prostě máte velkou řadu různých problémů z minulých životů, o kterých jste nikdy netušil, že máte. Pojďme teda na kapitolu čtvrtou, která se jmenuje genetická linie, která mi přišla docela zábavná a musím se s vámi o ní podělit. Hubbard se zde pokouší vysvětlit hlavní engramy a o prostě problematický vlastně, když tak řeknu, traumata, který si každý neseme ve své genetické linii. To nejsou traumata, která bychom prožili my jako tetan, jako duch. Ačkoliv ten duch to spolu prožívá skrz něco, co se tady nazývá faksimilie, jo? Nebo prostě jako projekce, když to zjednodušeně řeknu. Hubbard se snaží vysvětlit, jak na nás působí genetická linie ve smyslu biologické. Za chvilku to pochopíte, je to fakt hodně, hodně zábavný. Takže, první je atom. Podle Hubbarda už samotný atom něco vnímá, má nějaké zkušenosti a už z pozice atomu máme prostě nějaké jako chování. Tady je. GE behaves as though the preclear were an atom complete with electronic rings. Jo, že vlastně každý má pocit comfortable aloneness. Ta základní pocit ze stádia atomu si vlastně evolučně neseme to být sám a být s tím spokojený, což je špatně. Druhá věc, kosmické záření. To na nás působilo už úplně od nejstarších prostě dávných zkušeností, dávných stavů evolučních. A tady tvrdí, že vlastně důsledkem toho jsou úzkosti. Úzkosti, které máte, panické ataky, to je nahromadění a zkušenost kosmického záření z doby, kdy jste byli řasa. Fotonový konvertor. Hubbard tvrdí, že v dobách, kdy jste byli plankton, tak jste se vlastně naučili používat sluneční záření. A když byla noc, tak jste vlastně padali dolů a byli jste unavený. A když přišlo slunce, tak jste se vlastně jako dostávali energii z nitra díky nějaké fotosyntéze, když to tak řeknu. Nebo nějakému jinému procesu podobnému. A Hubbard tvrdí, že vlastně tohle to je naše úplně prazákladní zkušenost, která nás denně ovlivňuje při vstávání a spaní. Takže například, kdybyste měli problém se vstáváním nebo spaním, tak on vám bude prostě
Auditovat zkušenosti ze stádia planktonu, kde jste se s tuhletím nevyrovnali. The helper. Pomocník. Tady tvrdí, že to je vlastně to, co se nejstarší prvo jednobuněční a pak mnohobuněční organismy vlastně učili rozdělit se nějakou mitózou. Jo. A on tvrdí, že vlastně tohleto, ten základní pocit, on tady popisuje, že nejdřív vám něco jako tak roste a pak vlastně máte pocit pečování o to a pak to odpadne, odchází to a vy jste jako smutný vlastně, že odchází ta vaše půlka. Tak to je všechno z tuhletý doby. Jo, pokud jste smutný, že vám odešel partner, tak je to z doby, kdy jste prostě byli nějaký tady, nějaká trepka velká, která se rozdělila. V další fázi se stáváte nějakou prostě divnou slizkou věcí, která prostě se otírá nebo roste někde na stěně. Jo. Je to nějaká přísavkovitá prostě stará věc hrozně. A no, je to vlastně, on tady zase popisuje, že nejdřív jsme byli nějaký medúzy a ty narážely v jeskyních o kámen, tam se vytvořila nějaká krusta a tak dál. A to je shell, to je prostě ta naše skořápka. A to je opět prostě nějaký už jako incident, on tady tvrdí, který je hrozně problematický. Navíc tyhle ty klemy, jak byly přichycený, tak vlastně se stávaly snadno potravou. A tady je nejvíc nějakých jako deadly incidentů. V období tady on tvrdí, že třeba v období jellyfish, nějaký teda tý medúzy nebo co to je. We have the first third dynamic engrams, where the goal is to hold together at all costs. Prostě už tady začínají engramy třetí dynamiky, kdy potřebujete držet spolu s nějakým jako společenstvím za každou cenu. Habart, abyste si to představili prakticky, jo, tak Habart tvrdí, že když byste třeba chtěli auditovat tohle někomu, tak mu máte popsat to, jak nějaký takovýhle přichýlený tvoreček je na pobřeží, naráží tam voda a on se jako rychle nadechuje mohutně a zase vydechuje. Což ten člověk neví, co třeba jakoby je, jestli se nevyzná v biologii, ale podle Habarda instinktivně pochopí, že to je nějaká vzpomínka na smrt jeho předchozí evoluční formy. A že toho člověka vlastně najednou třeba začne bolet ruka nebo prostě kloub nebo čelist nebo cokoliv. Prostě bláznivý. Zase dál tvrdí, že některý z nich z těch přichycených nějakých jako hvězdic třeba i byly upečený na slunci, nějaký z těch pratvorů prostě uschly. A to je opět trauma, který se v nás probouzí tím, když máme nějaké spálení. Jo? Když se spálíte na sluníčku, tak to je opět nějaký engram, který se vám ozývá z toho. The Weeper. On tvrdí, že plačka je vlastně nějaké evoluční stádium. Pokud máte tendenci se litovat, což já si mám, tak pozor, já a vy, pokud se tak cítíte, tak to je nějaký jako náš problém, který ve skutečnosti se netýká našeho ducha. Protože náš věčný duch, náš tetan, není plačka. Tak proč teda, proč se chováme tak? No je to proto, že naše tělo ovlivňuje nějaká záležitost tady z 500 000 let. Ne, ještě díl zpátky, hrozně moc milion. A je to z doby, kdy jsme vlastně byli na pobřeží už vyplavený, byli jsme nějaký jako na pomezí, ale zároveň byli jsme nějaký organismus, který je závislý na mořském přílivu. A právě to, že jsme furt doufali, jako, že přijde ten příboj a tak dál, to v nás způsobilo ty plačtivé stavy. The inability of a preclear to cry is partly hung up in the weeper. He is about to be hit by a wave. Has his eyes full of sand or is frightened about opening his shell because he may be hit. On tvrdí, že vlastně právě ta základní vzpomínka na to vyplivávání slané vody, to je, co se opakuje, když pláčeme. Get the preclear to imagine that his eyes are in his mouth, looking out. Jo. A když to chcete auditovat, tuhle ten zážitek, to je dokonalý, tak máte říct tomu preclearovi, tomu, kdo ještě není clear, že si má představit, že má oči v puse a kouká s nima ven z pusy.
A když tohle to bude dost často zkoušet, tak se to ve vás vyčistí. No. Výbuchy sopek v raných pradávných dobách je něco, co nás traumatizuje skrze to, že třeba máme tendenci kouřit cigarety podle Habáta. Nerozhodnost a to, že vlastně se pro něco natchnete a pak zase ne. To prý souvisí s tím, když jsme byli nějaký prostě korýšovci a byli jsme vydáni na pospas ptákům a bylo to hrozně depresivní. A pak máme strašně moc traumat engramů, který jsou z toho, že nás někdo sežral. Being eaten. In that so many fish and animals were equipped with so many teeth, it is inevitable that somebody somewhere on the track would have been eaten. And so it is, for there are great many being eaten engrams. Nevole, on říká, že prostě tím, že tvorové mají čelisti, tak bylo jasný, že někdo bude jíst a někdo bude snězen. A proto existuje spousta engramů toho být snězen. These minor circumstances are, of course, motivators. The auditor should realize that the GE itself did some eating, and thus there are many of these eating engrams which are motivators. Takže vy máte spoustu engramů ohledně jezení, ale některý z nich, že jste snězen, ale zároveň každý z nás byl tvor, který jedl nějakého jiného tvora, takže je tam vlastně i pozitivní motivátor, který vy musíte odhalit. Diet fairest, people who will not eat meat, are hung in maybes on the subject of digesting and being digested. Neboli on tvrdí, že prostě lidé, kteří nechtějí maso, vegetariáni, vegani, tady je ten důvod, proč prostě Markus Kaleta všechno jak maso, šrát maso a tak dále. Tak prostě tyhle ti lidé mají problém právě z toho, že si nespracovali trauma, že nejenom, že pojídají, ale vlastně i byli snězeni. Masochismus z toho ústí prej taky. The sloth, neboli lenochod. On tvrdí, že on říká, Habard zase vymyslel. To je prostě typická Habardovina. Jako jak... Možná si říkáte, ten seznam je totálně random, já jdu postupně, jo? Ale takhle to Habard píše. Lenochod. Habard tvrdí, bylo spousta tvorů, které jsou naší genetické liny, ale některý z nich byly rychlí a některý pomalejší. A třeba lenochod měl velký problém, protože se pohyboval velice pomalu. A tak existuje obrovský množství těch smrtelných incidentů, kdy ten lenochod byl nějakým způsobem zabitý, což je prostě úplná kravina, ale on si myslí, že asi teda jich je víc než u jiných tvorů. A že to ovlivňuje, že to má vlastně dopady do dneška zase. V lenochodím myšlení, kdy člověk říká leave me alone and I'll leave you alone. Nech mě být a já tě jako nechám být. A že to je prostě to velký problém. A že strach z hadů nebo spadání je právě z období, kdy jsme byli lenochodi. Já vím, jako něčím je to strašně zajímavý a něčím je to taková kravina teda. The ape. Opice. No, takže z období opic máme tendenci ochraňovat mláďata. Nic moc tady víc nepíše. Obse se ohledně skrývání svýho ústa nebo problémy v rodině pocházejí z období nějakých jako pill-down menů a takhle, prostě těch raných přechodů mezi člověkem a opicí, když to řekneme jednoduše. Že? Pak máme tady jeskyní lidi, neboli jakoby neandrtálce. Tak tam zase přicházejí problémy mezi manželkama a mezi manželi, žárlivost, rozmlacování hlav kamenem a hádky a potřeba držet ženy doma. Tak všechny tyhle ty věci pochází z období jeskyního muže. Jo? Takže opět, pokud někdo třeba má tendenci držet svoji ženu moc doma, tak scientologové by ho pozvali a oni by mu vyauditovali nějaký příběh z toho, jak byl neandrtálec, snažil se svoji ženu držet doma kvůli bezpečí, protože jeho předchozí ženu mu sežral venku nějaký tygr. A on tím, že bys to vyauditoval, tak by zjistil, že dneska venku tygři nejsou a svoji ženu může pouštět ven. Minulé smrti. No tady je nesmírně zajímavý, komplikovaný graf, kde se snaží Habard vysvětlit různé věci. Jak se vlastně v nás kombinujou jednotlivé efekty, no já vám to vysvětlím.
První je neporušená linie protoplazmy skrz čas. Jo, to je vždycky jako jedna, jako ten jednotlivec, a to je, kde ten rod klasicky. Pak je genetická entita, která vytváří různý různý jako zhluky pomocí nějakých věčných jako evolučních tlaků a tak dál, které se zdají náhodné. Jo? Pak je naše tetanová bytost, vlastně náš duch, která opět zcela náhodně, vlastně ne, bez ohledu na tu genetiku a bez ohledu, teda on tvrdí, na tu protoplazmu, tak vlastně se vytváří, vyhledává těla. A teď říká, combination of protoplasm line, theta being, genetic entity, a combination necessary to Homo sapiens. Že on tvrdí, že jenom tam, kde se shodne protoplasmatická linie, genetická linie a zároveň tetan, že vlastně prv, když tam přišel do tuhle těch živých bytostí nějaký živej tetan, tak teprv tehdy je to Homo sapiens. A on tam vidí velký, on by neandrtálce nebral vlastně za, no i když jako, on myslí asi Homo sapiens sapiens, ale prostě jeskyní lidi nepovažuje za, ještě za lidi. No theta being or GE ordinarily continues in the same family line or with each other. Takže ani ty theta bytosti vlastně jako by se ne, podle Hubbarda, nereinkarnujou v jedné rodině. Thus the theta being can be audited as itself, but will be found in company with different GEs each generation. The GEs are found with different protoplasm lines each generations. Thus combinations are entirely random and new in each new generation. No je to nesmírně komplikované. Ale ta podstata, kterou podle mě on v tomhle tom chtěl vyjádřit, je, že on tvrdí, že tady dochází ke kombinaci různých prvků. Za první naší genetické paměti, za druhý toho, co je. A ta on tvrdí, že ta genetika je matoucí možná pro vás i pro mě trošku. Ta genetická paměť, ty naše vzpomínky z bývalých stádií, není to stejný, co klasický jako genetický naprogramování jenom. Jo. Nebo nějaký instinkty a tak dál. On to vlastně odlišuje. On tvrdí, že tam to je vlastně něco, co už je ta reaktivní mysl, která přichází navíc, protože vlastně si vzpomínáte, interagujete i se svojí minulostí a s těma svýma zkušenostmi. Jedna z otázek, kterou on tvrdí, že neodpovídá v této knize, je právě to, jak se to mohlo stát, že se ty jednotlivé stupně od sebe oddělily nebo vlastně nad sebe postavily. Jak je to vlastně možné a kde je přesně ta hranice toho, proč tetani přicházejí jenom do určitého druhu genetických liní a protoplasmatických liní. Já jsem teda zjistil, že jsem byl lenochod, medúza a nějaký divný chrchal na stěně. A nevím, jestli mi to úplně pomohlo, ale oni by mi řekli, že jo, takže asi jo. To zábavné na tomhle je, že tím žije hodně lidí. A věří tomu naprosto jako svatému písmu. Já doufám, že vás tyhle ty naše noční setkání baví. Budu s nima určitě pokračovat. Chystám teď několik dalších projektů. Budu vděčný, když podpoříte tato videa jakýmkoliv způsobem, zvolíte si nějaký téma. Podmínky vždycky píšu do poznámek pod každý video, takže si tam můžete psát, podívat a napsat mi teda buď do komentářů, stačí úplně kamkoliv, já to nějakým způsobem uvidím. Tak jo, mějte se krásně, ať na vás Hubbard dává pozor, nenechte se, co byste mohli být vy. No, vymyslete si, já bych vám dal teďka šanci, ještě takovou jako zábavu si udělejme. Jako vymyslete si každej ke své vlastnosti. Já si myslím, že tím nejlíp odhalíme, jak to Hubbard myslel. Hubbard prostě miloval vymýšlet si cokoliv. Tak představme si, že si každej z nás, napište mi, jestli máte chuť, já budu moc rád, do komentářů prostě svůj vlastní příběh, co si vymyslíte a la Hubbard. O tom, jaká vlastnost vás spojuje s nějakým minulým stádiem. Jo. Tak já řeknu třeba, z doby, kdy jsem byl pes, jsem získal tendenci běhat za páničkem. Takže možná to je tendence, že teďka vlastně nějaký hledám nějaký jako autority nebo nějaký jako vedoucí osoby, který jako mě inspirují, a to je vlastně jako asi z mýho psího stádia. Co bych ještě vymyslel? Mám velice silný vztah vlastně
k ženským osobám v rodině a tak dál. Takže to je možná z mého období, kdy jsem byl včela, nebo čmelák, nebo něco jiného, ne, trubec teda. A ještě do třetice vymyslím jakou kravinu. Napište mi každý aspoň nějakou jednu kravinu, fakt. To bude bavit. Co bysme vám ještě vymysleli? No něco, co, jaký jsem? Jsem zhulenej, tak co jsem? Jaký zvíře hulí, nebo je strašně zhulený? To mě strašně zajímalo. Jaký zvíře bude zhulený? Tak já mám pozor revoluční teorii. Já mám teorii, že v nás, a to on nepíše, že v nás je i nějaká vlastně genetická linie kytek možná. Takže já jsem byl ganja. Už jsem na to přišel, v minulém životě jsem byl ganja. Ale pozor, to není, že jsem v minulém životě byl ganja. To je o tom, že mého ducha ve všech inkarnacích ovlivňuje ganja. Je to tak? Už je to tak. Bylo to předurčeno. Nejde to změnit. A pokud se cítíte stejným způsobem, tak mi napište nějaký zábavný příběh do komentáře a těším se na vás zase příště.